Stojí na kopcích, štíhle a vznešené, a zhlíží dolů do krajiny. Staví se jen v dobách hlubokého míru a za jediným účelem. Poznes člověka a jeho ducha alespoň na chvíli nad povrch země. Rozhledny. Turisty přitahují jako magnet střelku kompasu. Rodinám poskytují cíl procházek, milencům soukromí, putujícím romantikům nezapomenutelné zážitky a všem dohromady možnost vystoupat na vrchol a získat tak nadhled nad krajinou, nad lidmi, nad životem a nad smrtí. Rozhlédni se, člověče, než tě život mezi prsty uteče. Opust svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Jen rozhledny. Při pohledu na Krušné hory, ať už je pozorujeme vlastníma očima od Teplic či od Chomutova, nebo jen na mapě, se snad každému vybaví představa hradeb oddělujících českou zemi od sousedního Německa, nebo, chcete-li přesněji, Saska. A z dějin dobře víme, že Krušné hory tuto úlohu vždy skutečně hrály a jen málo kterému vetřelci dovolili vstoupit tudy do české kotliny. I zde se příznivci turistiky brzy začali organizovat. A tak koncem 80. let minulého století již prakticky každé město i městečko mělo svou pobočku Krušnohorského spolku. Jednotlivé pobočky spolupracovaly při turistickém značení, ale to jim zároveň nebránilo v tom, aby spolu také soutěžili. Že nevíte, v čem spolu mohli soutěžit? Ano, tušíte správně, o nic menšího než o rozhled. Naše putování Krušnými horami začneme zde, na rozhledně s typickým krušnohorským názvem Hora svaté Kateřiny. Kopec se jmenuje Růžový vrch a stojí na něm tato kamenná rozhledna. V roce 1902 ji postavil místní okrašlovací spolek, aby přilákal do obce, která se už tehdy postupně vylidňovala, více návštěvníků. Dnes už zřejmě nikomu na návštěvnících nezáleží a tak je 16 metrů vysoká válcová věž v pronájmu telekomunikací, a tedy nepřístupná. U Krušných hor si každý okamžitě musí všimnout jejich tvaru, který připomíná podlouhlý úzký pás. Tomu se přizpůsobili i staří turisté, kteří jako hlavní trasu vyznačili takzvanou hřebenovku. Na jejím vybudování se začátkem tohoto století podíleli prakticky všechny severočeské horské spolky. Vznikla tak dálková turistická cesta, která v konečné podobě vedla ze Sněžky až na Háj u Aše. Podél své trasy nabízela jako turistické bonbonky rozhledny a jejich daleké výhledy. Rozhlédni se, člověče, než ti život mezi prsty uteče. Opust svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Jen rozhledny. Na východě dělí Krušné hory od Děčínské vrchoviny na Kléřovský průsmyk. Z jeho severního okraje zhlížela do krajiny ještě před půlstoletím mohutná rozhledna zvaná Císařská. Na paměť velké napoleonské bitvy, která se odehrála v roce 1813 u Chlumce, jen pár kilometrů odtud ji nechal o 100 let později postavit Ústecký horský spolek. Mezi obyvateli okolních vesnic panují legendy o podivném osudu této stavby.
Jedni říkají, že i před koncem války nechali odstřelit Němci, druzí zase, že to udělali ruští vojáci. Ale autoři tohoto pořadu v dobovém tisku zjistili, že pravda je úplně jiná. Tato stavba byla neudržovaná a za jedné lednové bouře v roce 1944 se sama zřítila. No a dokladem toho jsou ještě zbytky, které jsou tu podnes. Na jednom z nich sedím. První dochovanou rozhlednou na naší cestě Krušnými horami je tato zvláštní stavba na Komáří výšce nad Teplicemi. Není to typická osamoceně stojící rozhledna, ale horská chata, která vyhlídkovou věž bezmála pohltila. Její historie je zajímavá už tím, že je úzce spjata s hornickou činností v této části Krušných hor. Původně, a to již od poloviny 16. století, zde totiž stávala čtyřhraná dřevěná zvonička se zvonem z roku 1554, který si prý hornický cech z nedaleké Krupky objednal u zvonaře Tomáše Jaroše až v Brně. Zvon svým daleko slyšitelným hlasem svolával ráno horníky do práce, večer z ní propouštěl a také jim často zněl na cestu poslední. Slyšíte? Stavitelé, kteří sem přišli v roce 1857, se rozhodli památku této staré zvonice zvětšnit tím, že její kamennou obdobu včlenili do stavby horské chaty. Ovšem, už jako rozhlednu. Jak vidíte, chata i svěží tu stojí dodnes. Ten šum, který slyšíte, to není šumění v mé hlavě, ale to je tady vysílač na Komáří výšce, nahoře. A jako z každé rozhledny bývá různý výhled. Z některé rozhledny vidíte, jako třeba například ve východních Čechách, na třetinu Čech, někde na celé Ústecko, Děčínsko, Teplicko. Když se podíváte do kraje, tak vidíte takovou našedlou, prapodivnou hmotu. Víte, že už na začátku tohoto století v turistických průvodcích upozorňovali návštěvníky, aby se chodili dívat na krajinu jedině v neděli, protože dole se nepracuje, nekouří se z fabrik. Nevím, jak je to dneska v těch průvodcích, těžko mohu říct. Asi by ta poznámka byla zbytečná, protože dole je provoz nepřetržitý. Když mi dovolíte malou osobní vzpomínku, já jsem tady na ty Komáří výšce byl naposledy v roce 1956, to už je hrozně dávno. Tehdy tady režisér Alfred Radok se svými asistenty Vladimírem Svitáčkem a dneska světovým režisérem Milošem Formanem točil film podle knížky pana Adolfa Brandalda Dědeček automobil. Tehdy se vedla ještě Prašná cesta. No a když jsem u toho historického vzpomínání, tak se sluší dodat, že sem na Komáří výšku vede jedna z nejstarších sedačkových lanovek v Čechách. Další naší zastávkou je strážiště u Chomutova. Oblíbené výletní místo obyvatel okresního města, kteří sem chodívají už od roku 1882. Kdy zde byla postavena první vyhlídka. Říkalo se jí Glorieta. Byla to taková napůl chatka, napůl rozhledna. Sen o skutečné kamenné rozhledně se Chomutovským splnil až v roce 1930, kdy byl na strážišti otevřen horský hotel. Jehož součástí je i tato masivní 18 metrů vysoká věž. Toto je nejvýše položená rozhledna v Čechách. Stojí na Klínovci v Krušných horách. Věž, kterou tam v nadmořské výšce 1244 metry najdete,
patří zároveň k nejstarším rozhlednám na našem území. Když v létě 1880 ctihodní jáchymovští občané zakládali Krušnohorský spolek, první, co si přece vzali, bylo postavit rozhlednu na Klínovci. Nejlepším způsobem, jak přesvědčit okolí o svém odhodlání, bylo okamžitě jednat. A tak jáchymovští ještě téhož léta postavili alespoň dočasnou dřevěnou vyhlídku. Na kamennou rozhlednu museli turisté čekat další 4 roky. Dočkali se však a 3. srpna 1884 byly za velké slávy poprvé vpuštěni na ochoz 17 metrů vysoké věže, která dostala jméno Rozhledna Františka Josefa. V roce 1908 se tady konala jubilejní výstava řemeslných a průmyslových výrobků Krušnohorského kraje. Proto tady zůstala tenhle ten pavilon. Tenkrát jistě byl krásný, dnes již chátrá, s tím se nedá nic dělat. Třeba ho někdy opraví. A to, co vidíte za náma, ano, ta nová stavba, zdá se vám velký rozdíl, nedá se nic dělat, takový je pokrok. Antény, agregáty vysílací, ty jsou nutné k tomu, abyste náš pořad Rozhlední se, člověče, vůbec viděli. Ale řeknu vám, že i když dneska je zavřeno, doufám, že až se sem příště vypravíte po svých, takže budete mít pěkný pohled do kraje. Nenechte si ho ujít. Nyní nás čeká takový rozhlednový trojúhelník. V jeho vrcholech se nalézají 3 vyhlídkové věže vzdálené od sebe jen pár kilometrů. Nejstarší z nich stojí na Plešivci. Pochází z roku 1895 a postavil ji spolek přátel přírody v Abertamech. Spolek nijak zámožných, ale o to aktivnějších lidí. Svědčí o tom například i taková maličkost, že dovedli ušetřit na stavebních nákladech tím, že materiál na místo dopravovali v zimě na saních tažených domácími zvířaty. Původně stávala vedle 16-metrové rozhledny pouze malá chatka. Jak se zvyšoval zájem turistů, objekt byl postupně rozšiřován, až koncem 30. let nabyl dnešní podoby. Vlastní věž už se v něm téměř ztrácí. Jen o 2 roky mladší je kamenná rozhledna na Tisovském vrchu u Nejtku. Na návštěvníka působí mohutným dojmem, který je ještě umocněn tím, že rozhledna jakoby vyrůstala z masivního žulového skaliska. Z žulových kvádrů je vystavena i 25 metrů vysoká 4hranná věž. Její vyhlídkovou plošinu zdobí litinové zábradlí a dřevěný přístřešek. Rozhlednu, k níž později v roce 1908 přibyla chata s restaurací, vybudoval místní Krušnohorský spolek. Chata sice po 2. světové válce vzala za své, za to rozhledna se v roce 1997 dočkala velkolepých oslav svého 100letého jubilea. Nejmladší a zároveň nejvýše položená z trojice rozhleden stojí na Blatenském vrchu, pochází z roku 1913. A za svůj vznik vděčí spolku pro zimní sporty, který tehdy působil v nedalekém městečku Horní Blatná. Jeho členové měli velké ambice přeměnit okolí na centrum turistiky a sportování. Na Blatenském vrchu proto vystavili pěkný horský hotel s rozhlednou, nesoucí jméno rakouské arcivévodkyně Zity. Jak vypadal, ukazují naše historické obrázky. Bohužel, dnes už po něm nejsou ani stopy. Jako přebytečný jej zbourali v 50. letech. Zůstala jen samostatná věž. Rozhledna na Olověném vrchu u Kraslic je již představitelkou modernějších staveb, které se stavěly za první republiky. Ne už osamoceně stojící věže, ale víceúčelové turistické a vyhlídkové objekty. Tak zněl trend tehdejší doby. Chatu na Olověném vrchu vybudoval spolek přátel přírody z nedaleké Bublavy. Otevřena byla před Vánoci roku 1933 a od té doby slouží především jako turistická ubytovna. Jo.
Její součástí je i 16-metrová věž s pěkným rozhledem na západní Krušné hory a Kraslicko. Poslední rozhledna stojí na háji u Aše. Právě pod ní vždy tradičně končívala a i v dnešní době často končí turistická putování krušnohorskou hřebenovou stezkou. Nic na tom nemění fakt, že Ašsko už vlastně pod Krušné hory nespadá, neboť jejíž součástí předhůří Smrčin. Rozhledna sama patří k nejmohutnějším stavbám tohoto druhu u nás. Tak toto za mnou je chlouba města Aše. Rozhledna na háji, vysoká 34 metry. Ale nevznikla sama od sebe. 30 let od roku 1874, kdy byl založen stavební fond se základním vkladem 50 zlatých, až do roku 1904, kdy se podařilo stavbu dokončit, střádali nadšenci zlatku ke zlatce, korunu ke koruně. Také otázku projektu neponechali náhodě. Návrh, který pro ně nakresl známý německý architekt Wilhelm Kreis, obdržel zlatou medaili na výstavě v Drážďanech. Jen žulových kvádrů, které tvoří hlavní stavební materiál, bylo prý 666 metrů krychlových a některé vážily až 2,5 tuny. Dále 65 tisíc cihel, 58 vagónů písku, 5 vagónů vápna, 3 vagóny cementu a především mnoho lidské práce a potu. Takto vypadá pohled na Ašský výběžek z výšky 30 metrů. Naše putování po rozhlednách Krušných hor končí. Zavedlo nás nejen ze severních Čech až do nejzápadnějšího výběžku republiky, ale snad nás i na pár chvil pozvedlo trochu výš, k nadhledu nad zemí, nad dějinami i nad námi samotnými. Potřebujeme rozhledny, abychom z jejich nadhledu alespoň občas zahlédli pravý rozměr lidské existence. Žabomyší spory, přízemní touhy, pozemské pachtění. Vzhůru na rozhledny, jasná jitra a pěkný výhled. Rozhlédni se, člověče, než ti život mezi prsty uteče. Opust svoji rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Jen rozhledny, rozhledny se, tím netají, že nás lidi rádi mají. Planík a kleť, sněžník a dět, tolik krásy prostě nelze nevidět. Všechnu tíhu na duši, všechny slzy osuší ti rozhledna, pohledná. Ochozy, na nich nejsme jenom malí ubozí, z nich lze volat do kraje. Lidi, podívejte, tohle krása je, rozhlédni se, člověče.